Ahoj, já jsem Filemán z kanálu Gentle Nerds a vítám vás konečně u Gotika 2. Tohle jste si odhlasovali v anketě na našem YouTubeovém kanále, tak tady to máte. Gothic 2 šel do souboje proti Little Hope a Spider-Manovi 2 a totálně oba rozdrtil. Jak vidíte, máme to i s DLCčkem Noc Havrana, takže nás čeká spousta zábavy. Možná se divíte, proč moje menu vypadá maličko jinak než vaše, když jste naposledy hráli Gotika 2. Mám nainstalovaný takový menší texture pack, podobně jako jsem měl u Gotika 1, ale stále to vypadá jako Gothic 2, jenom maličko vylepšený. No, uvidíte sami. 2 český dubbing bohužel už nemá, ale poslední info, co jsem četl od tvůrců dubbingu k tomu prvnímu dílu bylo, že ho připravují. Ovšem, to je info, které je staré už několik měsíců. Každopádně my se do toho už pustíme a nějaké další informační a organizační věci budu ještě povídat během několika prvních minut gameplaye. Pokud se vám ode mě líbila série na Gotika 1, tak 100% dejte tomuhle videu like a našemu kanálu odběr, aby vám neutekly žádný další videa. Jo, a dejte tam ještě ten zvoneček. Jdeme na to. A single prisoner altered the fate of hundreds, but he paid a high price for it. Defeated the sleeper, destroyed the barrier. But while all the other prisoners escaped, he remained behind in the rubble. It was I who dispatched him against the sleeper. Now it is I who brings him back from there. He is weak and has forgotten much. But he is alive. He's back. There you are again. I never thought the two of us would meet again. I feel like I spent 3 weeks lying under a load of rocks. Well, so you did. Only the magic within your armor kept you alive. I had feared I might not be able to rescue you from the debris of the temple, but enough of that. You're here now. There's a new threat that we have to deal with. Tak jo, tak se znovu potkáváme s Xardasem. A o jakém nebezpečí mluvíš? After the fall of the barrier and the banishment of the sleeper, Beliar's wrath has grown even greater. A mighty artifact, so it is written in the old scriptures, will be brought back to this world when the god of darkness sends his henchmen out to search. This search has long since begun. Beliar's henchmen are desecrating the oldest shrines of the gods. The guardians of these holy places have awakened, and their wrath makes the earth tremble. Every powerful magician on this island could sense this wrath. And some of them have certainly begun to face the threat. You must become their ally. That's the only way to stop Beliar. Tak máme tady nějaký oživlý sochy.
At least we have enough time now. I did it. The sleeper has been banned. You vanquished him, so much is true. But it's not within our power to stop the war that ensues now. With his final furious scream, the sleeper has set into movement the armies of darkness. It was an order to all evil creatures, a word of power that they were all bound to obey. His last order was, "Come!" And they came, all of them, even the dragons. Dragons? They are creatures of an ancient power. I can sense their presence, even here. And they have gathered an entire army of lowly servant creatures around them. Where's this army now? The army is camped not far from here, in the Valley of Mines near Korinus, and they're getting ready to attack. We do not have much time left. Je to tak, jsou tu draci, ale tam se ještě vydat nemůžu, protože jsem loupák, co opět vůbec nic neumí. What can we do? This time we cannot handle it by ourselves. Only the power of Innos will help us against these dragons. A group of paladins is stationed in the city of Korinus, not far from here. They possess a powerful artifact which could help us to defeat the dragons. They call it the Eye of Innos. You need to get hold of this artifact. Tell the paladins about the threat. You must convince their leader to support us. And once you have talked to him, you need to find the artifact of Beliar. It is the counterpiece to the Eye of Innos. It must not fall into the hands of evil. OK, tak se zeptáme, co je to Innosovo oko, protože já si to ani popravdě už moc nepamatuju. What exactly is the Eye of Innos? It's an amulet. Legend has it that Innos himself was poured part of his power into this amulet. It will restore some of your lost strength and help us defeat the dragons. It also has some other hidden powers. I shall tell you more about that once the amulet is yours. Jak se dostanu do města? How can I get to the city? Just follow the path from here through the mountains. The city is large. You cannot miss it, but watch out. The path to town is not without dangers, and you aren't nearly as strong as you once were. No, to bohužel nejsem. Why would the paladins give me the Eye of Innos? Because you are the one who is destined to wear it. How can you claim to know that? There are a number of reasons. The most important being, you have defeated the sleeper. If you weren't a favorite of the gods, you'd be dead by now. Let's assume you're right and I'm destined to bear the Eye of Innos. How would the paladins know that's true? The eye itself chooses the one who may wear it. Once you get hold of it and put it on, the paladins cannot doubt your words any longer. No, tak to uvidíme, jak se na to budou tvářit. Nějaká zbraň by se mi I need šla. weapons. I can only give you whatever little I have here. Look around in my tower. Anything that looks useful to you, you can have. Takže víceméně, co není přibitý, to si můžu vzít. I'll be on my way as fast as I can. Good. And one more thing. Don't tell anyone that you've talked to me. Above all, don't tell any magician. Since I have gone into exile, the Circle of Fire has taken me for dead, and that's a good thing. OK. Tak z nás budou... Tak počkám, až dozní hudba. Tak z nás budou tajný kámoše. Můžu si s tebou ještě Hey, pokecat? you! Ještě můžu, nice. Tak jo. No to je ta jeho věž. tady Where doma. exactly are we? As I already said, near the city of Korinus, I have rebuilt my tower here. But it's only been a few days since we last saw each other in the Valley of Mines. The servants I summoned to build my tower have done a thorough job. You can say that again. Ty vole, to je pohled. Já jsem si myslel že si celou tu věž teleportoval sem, ale on si postavil úplně Where can I novou. find better equipment? The closest place where you can get better weapons and armor is the city of Korinus. But down in the valley you can find some healing herbs that will help you if you get injured in a fight. See the lake right in front of my tower. A secret passage leads to the valley from there. Why is the Circle of Fire not supposed to know about you? I used to be a high member of the Circle. Even then I suspected that demon magic might be the key to the magic barrier. But I could never have convinced the other members of the Circle to follow this path. So I left the Circle in order to study the black arts. That is a crime for which the fire magicians, the ordained of Innos, the ever good and virtuous, will accept no excuse. They are certain that I'm still alive, but they have no idea where to find me, and that's a good thing too.
Jo, to víme, to už víme z prvního dílu. So what should we do next? We shall proceed as planned. There's no other way. You can go get yourself the Eye of Enos, and I shall keep looking for answers. Tak jo. A to se zdá, že je všechno. Tak jo, tak to tady jdeme k Sardasovi vybílit. Máme tady nějakou kamennou tabulku. Jinak, co se týče Gotika, můžu na to kliknout? I can't read that. Jasně, neumím to přečíst. Jinak, co se týče Gotika 2, tak stejně tak jako jedničku, tak už jsem ho hrál, ale například oproti jedničce, tak tu 2 si sice taky pamatuju z větší části, ale už ne tolik jako tu jedničku, takže je tady 100% spousta questů, který si nepamatuju moc, takže o to bude zajímavější. Ono mi to dá zkušenosti, nice. To je taky super, to v jedničce vůbec nebylo. Tak jinak, co se týče toho, jak často budou vycházet díly z Gotika, tak to bude opět teda jednou týdně, bude to každou sobotu a díly bych chtěl dělat tak, aby měli tak hodinku a půl. Mě by zajímalo, jestli se můžu dostat tamhle, tam je nějaká bedínka a nějaký lektvar. Jinak, jak jsem říkal, tak tam máme nějaký texture pack, který upravuje textury. Mám tam hozený nějaký mod ještě, který upravuje světla, stíny. Takže tady je to například vidět na těch pochodních, jak je kolem nich taková ta zářící koule. Je to trochu takový přehnaný, ale jako vypadá to pěkně. Uvidíte asi větší rozdíl, až vylezu ven. Každopádně, hele, počkej, tady je tlačítko. Je to tlačítko. Haha, tak to budou... Je to ono? Je to ono, nice. Tak, co máme v truhle? Zlaťáky, jasně. Počkej. Tak a teďka zase, jak tyhle se bere po více kusech. Jak jsem to udělal? Altem, aha, nice. Tak je pohoda. Lektvar, tu lepku si můžu vzít? Asi ne, co? Počkat? Ne, nemůžu. Já jsem mi zdal, že jsem tam něco viděl, ale neviděl. Tak, podívám se ještě nahoru do jeho věže, jestli tam něco má. To je vysoká věž. Vyšší, než si ji pamatuju. Počkat, když takhle souhnu. Ale jo, ty světla jsou hezký, no. Mám tam vlastně daný, jak jsem říkal, 2 módy. Jeden texture pack a pak na ty světla. Na ty světla a obecně osvětlení. Jo, já si tady můžu přečíst všechny ty pultíky a získat za to zkušenosti. Asi reálně to moc číst nebudu, protože stejně mi to nic nedá. Ale každopádně ty zkušenosti se hodí. To jsou zkušenosti zadarmo. Jsou tam věci, co se týče lovu, minimálně na těch prvních 2 pultíkách. Tady máme něco z alchymie. Něco, co se týče ostrova. Já se vlastně můžu podívat, kolik mám zkušeností. Ne, úplnej loupák, no, prostě 0 level, žádné zkušenosti, žádné dovednosti. Tahle truhla má na sobě masivní zámek. I don't have a lockpick or the key. Shit. Lockpick by se mi hodil, ale nevím, jestli ho umím použít. Jak bojovat? Tak to zjistíme, jak bojovat. Hele, klíč! To je náhodička, že by to bylo ono. Nice. Pak klíč. Díka. Jo, takže altem beru prostě všechno, co tam je. Tak to je fajn. Líbí se mi ten inventář, je tady mnohem hezčí a přehlednější než v té jedničce. Tu díku si hnedka equipnu. My se tady ještě můžeme jít podívat k téhle svatyni. Tak, tohle je něco, co v jedničce nebylo. A to jsou Beliárovy svatyně. Nebo sochy. V podstatě... Tyhle... Tamhle v dálce dokonce vidíme to město, tam jsou ty lodě. A tam dokonce jede loď nějaká asi zrovna. Ne, to není loď, to je mlýn. To se otáčí kolem mlýnu asi. Tak jo. Dobrá. My se tady vlastně můžeme takhle pomodlit. Ne, nebudu dělat nic.
když ono mi to možná dá životy, co? Obětovat 3 životy, počkat. Já z toho vylezu, podívám se, kolik mám životů, já mám 40 životů. Já totiž nevím, jestli mi to jenom zraní, nebo jestli mi to permanentně vezme životy. Au. Tak jo. Jo, tak mi to prostě jenom vzalo životy, OK. No, ty biliárovy svatyně budou mít potom jiný využití, když jsou ty schody. To je strašný a celý úvod strávím, tyjo, jenom v té věži. Taky se chci někam dostat v tomhle díle. Kdybyste když tak měli zájem o ty módy, co tam mám nainstalovaný, tak vám klidně můžu hodit do popisu videa odkazy. Můžete si je třeba sami vyzkoušet, nebo si to s nima zahrát. Ale 100% bude lepší, když se místo toho budete koukat na moje videa. Tak, tady máme spoustu bylinek, celou zahrádku bylinek, takže to všechno pozbíráme. Lesní bobule, gobliní bobule. Gobliní bobule, ta je dobrá vlastně. Opasek. Tyjo, to tady jsou vlastně opasky a takovéhle věci. Dračí kořen. Tady vlastně máme i alchymii v té dvojice. A můžeme tady kovat meče. Ale zlaťáky. Jinak už jsem uvažoval nad tím, k jaký frakci bych se přidal. Musel jsem zavzpomínat, jaký frakce tady vlastně jsou, protože vím, že se můžeme přidat k městu, nebo k domobraně. A potom k banditům, nebo něco jako k banditům, a k mágům. Takže jsem právě zvažoval, k komu bych se přidal. A já jsem vlastně jakoby nikdy nehrál za ty mágy ve dvojice. Takže mě napadlo, že bych se přidal k ním. Každopádně velice pravděpodobně tady na tohle téma udělám další anketu, kde budete moci zahlasovat a sami rozhodnout o tom, ke komu se přidám. Myslím si, že by to bylo docela zajímavý. Tak, tady jsme teďka vylezli ven. A tady vlastně je hezky vidět, jak ta tráva je vysoká. To dělá vlastně jeden z těch módů. Ty stromy, jak mají takovou jinou texturu. Světlo je takový hezčí. Tmavá bobule. Počkej, tady by vlastně mohl být i meč. Jediná nevýhoda teda je, že jak je ta tráva vysoká, což je ta hezký, tak jako v ní moc není vidět věci. Já když jsem to testoval, tak jsem se dostal víceméně sem tady k tomu goblinovi a pak jsem to už vypnul. Tak. Jo, vlastně altem. Nothing there. Ale léčivá bylina, nice. Ty byliny fakt nejsou vidět vůbec. Ale myslím si, že s tím modem to bude pěkný. S tím modem jsem to nikdy nehrál, vlastně jsem o něm ani nevěděl, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat a jak to bude fakt jakoby rozdílný od té vanilla verze. Tady máme vlastně luk, nice. Tak ten si hnedka vezmu. To kolik těch šípů tady je? To všechno? Asi jo. No, já si můžu vzít klacek. Nice. Já to se docela divím, že klacek je silnější než dýka. Jako reálně si myslím, že dýka, kdybych jako někoho bodnul, tak to asi udělá větší poškození, než jako když bych ho plácnul klackem. Ale každopádně tady ten klacek je lepší. No, my můžeme jít buď tady, to je nějaká ta cestička, o který Xardas mluvil, že tam můžeme jít. A nebo taky můžeme jít tudy. A my si projdeme 100% obě cesty, protože chci projít a... Ježiš, tady je vlk. Počkej, můžu lukem? Nice, ty vole. To je na jeden hit, tak to je docela silný. To je dost dobrý. No, počkej, já jdu dál. Tady si pamatuju, že... pomůžeme tady pánovi. One less monster around. Nebo vylutu ty gobliny, co tady jsou. Plunder. Sekira, nice. Nebo oni u sebe nic nemají, ty goblini. Jo, má něco. Nice. Nothing to be had there. Nothing to be had there. Nic. Zlato, nice.
Bude mu vadit, když se podívám do té truhly, nebo ne? Zdá se, že ne. Počkej, ještě jednou se tam podívám, mám pocit, že jsem tam něco nechal, možná. Ne, nenechal. Máš ještě něco tady, nějaký poklady? Asi ne. Tak jo, kdo pak seš ty? Trouble? Damn. I don't know where they're all hiding. You kill one, and shortly afterwards they're all back again. Wait a moment. I know you. You're the fellow who was constantly baking arrows for me in the Valley of Mines. Jo, tebe si vzpamatuju. No, tebe si pamatuju. Your name is Cavalorn, right? Ah, I see you haven't forgotten me after all we went through in the cursed colony. Where are you heading? Tady ten týpek byl jeden ze stínů, co byl ale mimo ten starý tábor a prodával tam na cestě do nového tábora luky, šípy a já jsem si vlastně od něj nikdy šípy nekupoval. Takže nevím, o čem mluví. Já jsem naopak jemu prodával spoustu věcí. Kam mám namířeno? Tak jako do města. To the city. Well, to the city, eh? You may run into problems with the guards. They aren't letting just anyone in anymore, since the area here is swarming with bandits. In the past few days, one of those former psionics from the Valley of Mines came by here. He said he constantly goes in and out of Corinus. He went into the valley below the big tower. There must be a way in there somewhere near the waterfall. Maybe you should talk to the fellow. Okay. Interesting armor you're wearing. Don't you belong to the shadows anymore? Shadows? They haven't existed since the fall of the barrier. The moment we could finally leave the Valley of Mines, there was no reason for me to stick with them. Now I work for the water mages. I belong to the Ring of Water. Okay. A škoda, že tady už nejsou stínové. Ty jejich zbroje byly nejlepší. What are you doing here? I'm sitting tight. If it hadn't been for these damned bandits, I wouldn't be here. Co je kruh Tell vody? me more about the Ring of Water. I'm not really allowed to talk about it. All I can do is send you to Vatras. He is the representative of the water mages in Corinus. The best thing would be to talk to him. Tell him you've come from me. Maybe he'll take you on as one of us. We urgently need more good people. Weren't you and your people enemies of the water mages back then? Those crazy old days are over. There isn't any more new camp or old camp. Now that the penal colony no longer exists, everyone is on his own. Most of us former prisoners are still being hunted. The water mages were able to get my sentence commuted, and now I can move about freely. Co tady dělají What are mágové? the water mages doing now? They're up to something big. It has to do with an unknown region of the island. An unknown region? Where is it supposed to be? I can't tell you more. Talk to Vatras in Corinus. What was that about bandits? Have you slept through the last few weeks? Huh? I'm talking about all the riffraff from the penal colony that are making themselves at home here in the area, plundering and murdering for all they're worth. I guess I'm lucky they didn't kill me. I let down my guard for one moment, and they clubbed me from behind. No idea how I'll get all my stuff back now. Týpek je silný a bojí se na pár You banditů. were robbed by the bandits? Yes, they beat me down and tossed me to the goblins for lunch. It was damned important stuff. A letter and all my money. I absolutely have to get it back, but without someone to watch my back, I'm not going back there. That cowardly rabble. Nevím teda, jak bych mu pomohl, protože já jsem Can I úplně help you with slabonkej, the ale bandits? OK, nabídnu Maybe, pomoc. but as scrawny as you look, you surely haven't held a proper sword in your hand for weeks. Well, I don't have any choice but to take your offer. My time is running out. So, pay attention. Down this path here, you'll find one of those filthy holes in the ground that bandits like to hide in. The fellows there are the same ones who stole my stuff. Let me know when you're ready, and we'll nab the rabble. OK. A co lepší vybavení? I need better equipment. Those swine haven't left me much. I can give you a wolf knife. Will that do for now? You call that a knife? But what about healing? I still have 2 healing potions here. Interested?
Jasně, dej to give sem. him here. A podívám se na ten vlčí nůž. Sekira, nice. Jo, tak ten vlčí nůž, tak to je super nůž, to je úplně jiná liga, OK. Mě by ještě zajímalo, co by se stalo, kdybych tam doběhnul sám, protože tamhle stojí jeden z těch banditů, týpek. Uložíme si to. Schválně si mě zastaví a bude po mně něco chtít. Hey, where do you come Jo, from? jo, jo. Hmm? Kam jdu? Co kdybych mu řekl, že jsem byl u Sardase? I've come from Zardas. Is that the old sorcerer? He's called Zardas? Bragle will be interested. Aha. Dokázal bych ho zmátit sám? Ty vole, ten kombat je tady. Ty vole, já ho možná dokážu zabít sám. Ty vole, jo. Tak to je teda něco. To jsem nečekal. Zpráva o hledaném, na to se podívám. Nothing to plunder. Já bych ho asi mohl, nebo jo, on už je úplně dead, OK. To je husí, to jsem nečekal, toho, že ho dokážu umlátit sám. Tak jo, jdeme zpátky za tím týpkem, jehož jméno si nepamatuju. Cavaleron, OK. A ještě si tady doléčím, takže si tady dám, co bych si tady dal? Dám si rybičku, asi jo. To mi bude stačit. Počkej, tady ještě ten opasek jsem našel, opasek síly, Hey, Tak a jdeme se vydat na ty špinavý let's hnusný mix it bandity. up with those guys. Sure thing. Just keep my back clear, okay? Jasně, že jo. Now they're in for a nasty surprise. Tak jdem. Tyjo. Nějak se nám tam v tom kempu rozbil zvuk, nevím, jestli jste to slyšeli, ale nějaký špatný to tam bylo. Naštěstí tady je to už v pohodě. Tak jo, hoši, jsme doma. A ještě si to uložím. Pokud by to šlo, tak bych ideálně chtěl dát jakoby last hit, bych jim dal. Tak to bychom měli jednoho, ten. You Wow. deserve that, lowlife. Jo, tak vlastně mě nedošlo. Počkej, já ho chci vylutovat. I think I'd better take this weapon. Mně vlastně nedošlo, že když ho zabije on, tak mi to stejně dá XPčka. So, that's done. Ha! They shouldn't have messed with me. Then I can finally fulfill my mission. I've lost too much time already. What sort of mission? Ah, There's nothing yeah. First I have to get into the city, and then later. I don't know how I'm going to get all that done in time. What about me? Why not? You could take the letter into the city. Then I'll have a bit more time to take care of my equipment. One of the bandits must have the letter in his pocket. Take it to Vatras, the water mage in the city. You'll find him in the temple of Adenos. He preaches there all day. Tell him that I wasn't able to get it done. And if he asks where I am, just tell him I'm already on my way to the meeting point. Okay? Oh yeah, one more thing. First buy some decent clothes from the farmers. Otherwise, you may be taken for a bandit. Here's a couple of coins. No, díky. 50 zlaťáků, Can you nice. teach me something? Sure. You know that. Man, they really took a lot out of you. You can't remember anything at all, can you? Tak to byl nějaký hodně divný překlad. Chci se naučit tvoje schopnosti. To je taky hodně I want divný. to learn your abilities. Sure. What do you want to know? Nechci nic teďka, ještě. Vlastně já ani nemůžu, protože stejně nemám nic. Wait a minute. Můžu si s tebou ještě něco pokecat? Nemůžu, OK. No, nechápu, proč týpek ta jako čekal na mě s těma banditama, když toho jednoho banditu dal na jeden hit. Taková jako trochu nelogičnost, ale jasně. Tak, jdeme to tady vylutovat. Nějaký zlaťáky. Ještě to projdu tady takhle ze zadu za těma bednama, jestli tady nejsou nějaký houby. Ale zdá se, že ne. A ještě tady vepředu Nothing there. bylo něco.
Slyším vlky někde. Ty budou nejspíš někde po cestě dolů. Tmavá houba. S tmavejma houbama je tady jeden takový fígl. A to je to, že když jich sníte dostatečné množství, tak vám to permanentně zvedne manu. A vlastně podobný fígl tady je s jabkama. Když sníte, nevím tak kolik, ale nějaký počet jablek, tak vám to dá sílu. Tak, já to proběhnu ještě tady takhle, ale ono tady asi toho moc nebude. Tak, my bychom mohli buď jít hnedka do toho města, což ale já teďka úplně nechci. Já bych místo toho spíš proběhnul tu jeskyni a vymlátil nějaký ty věci, co budou v té jeskyni. Tady je docela hodně věcí, co se dají takhle pozbírat. A hlavně co moc jako nejsou takhle vidět v té trávě. To je takový menší nevýhoda toho texture packu. Že to sice vypadá pěkně, ale ty věci nejsou vidět. Popravdě nevím, jestli ho tam budu nechávat. Možná v dalším díle ho vypnu, ten texture pack. Když tak mi napište do komentů, jestli se vám líbí. Zatím tam toho sice nebylo moc vidět z toho, ale i tak tam můžete něco hezkýho napsat. Já teďka jdu úplně dozadu. Ne, tak jo, tak nic nebude. OK, nebudu to prodlužovat, jdeme do té jeskyně. Tady máme ovečku. Tam myslím, že utekla jednomu pánovi. Ta voda je pěkná. Ta vypadá líp než ve spoustě nových her. Tak, můžu na gobliny s lukem? Můžu, nice, jo. A vdávají dokonce na hit. Tak jo. Oni taky ty houby... Nothing there. Oni taky ty houby se dají potom prodat. A když se ve městě stanu zaměstnancem, nebo spíš učněm alchymisty, tak můžu ty houby velice výhodně prodávat. A jako na tom se fakt dají vydělat tisíce. Mládě důlního, no, tak nevím, jak je silnej. Oni jsou dva, OK. No, to dává nějaké poškození, no. OK. Otrokův chléb. Tak to už bych ale měl mít snad další level, ne? Nemám ještě mi chybí pár zkušeností. Tak, tudy jsem přišel. Já si nějak doplním životy, něco tady s ním. S ním tady chleba. Jabko můžu sníst. A dám si jednu rybičku, tak. Jo, a tady to vede ven už. Tohle vede ven. Tak, co se to děje s tím zvukem? Nevím, jestli to slyšíte. To je fakt zvláštní. Na to se potom budu muset podívat, co to způsobuje. Jo, už tady slyšíme někde vlky, ale já myslím, že pokud se nepletu, tohle budou už velký vlci a na ty úplně nemám moc šanci, takže já to tady proběhnu, kam mě to pustí, kam se dostanu. A pak poběžím zpátky a vydám se tam takovou tou druhou cestou, co tam ještě byla. Tady ty věci tady vůbec nejsou vidět v té trávě, no. To je dost jako nevýhoda. Tak, já běžím zpátky. A podíváme se tou druhou cestou. Tak, tady jsme zabili ty důlní škůdce.
A tady ještě slyším spoustu goblinů. A to znamená, že musím jít tudy. Jo. Tady mají nějaký hnízdo. Tady jich je hodně, ale. Hezky zaměř s tím lukem. Jo, goblini naštěstí nedávají. V jedničce byli silnější goblini. A dávají docela dost zkušeností, to je fajn. Další jablíčko. Spousta zlata, nice. Já bych se popravdě chtěl teda dost podívat do toho města, protože mě zajímá, jak to tam bude vypadat, takže asi se vydáme tam. Já tady vyběhnu zpátky. Jestli si teda nespletu cestu. Ne, nice. Tak bohužel se tady už nedá pohybovat rychleji s takovým tím zběsilým skákáním. Tady to skákání už je jiný a není rychlejší než běžná chůze. Takže musíme opravdu prostě šlapat. Vezmeme to tady kousek bokem. A já si vezmu asi ten luk k sobě. A nebo ne. Já tady hledám jakoby bylinky, jestli tady nějaký nejsou, ale ono se to vážně hledá dost blbě. Nalejme se vlci dokonce, víc vlků. Nebo jenom jeden? Tak asi jenom jeden, OK. Vlčí mládě. No vlastně do toho města se jako ještě jen tak nedostanu. Tady jsem... další svatyně, ale tohle není Beliárová, ale Inosova svatyně. Já ji tady vylutu, já vím, že bych neměl, ale... Nikdo mě nevidí. Modlitba. Já tady vlastně můžu věnovat zlaťáky a můžu za to dostat permanentně nějaký staty. Myslím, že to je náhodně, nebo nevím, jestli je to nějak podle něčeho se to řídí. Krvavý mouchy, jo. Zde měl Legolas normálně. Nothing there. Okay, vylutovat nemůžu. Heleme se. Hey, stranger. I saw how you came out of the mountains. You can be glad you didn't come by here 3 weeks ago. We would have taken you for an escaped convict. And we made short work of those. You look completely done in. What do you want here? Banditi. I was attacked by bandits in the mountains. Those filthy rabble. They were probably the same bastards who took one of our sheep last night. You had terrific luck. Most people don't get away alive. Those bandits won't trouble you anymore. Why? Are they dead? They picked a fight with the wrong guy. Thank Inos. Here, it isn't much, but I want you to have it. I'll tell the others about this. Nice. Jsem na cestě do města. I'm on my way to town. The way you look, you'll have to bribe the guards to get in, and you have to know what they want to hear. And that would be? Well, for example, that you're from Lobart's farm and want to go to the smith in the city. But that won't do you any good. You don't look like a farmer. I see. I need better equipment. I can imagine. But I tell you right now, we don't have anything to give away. If you can pay for what you want, Lobart will sell you something. Otherwise, go to him and ask him if he has work for you. Okay. Where can I find Lobart? Well, on the farm, of course. The farm belongs to him. And don't try messing with him. He's thrashed a lot of tramps and thrown them off his farm. Tak jo. There's another tak. of those scummy beasts. Co tady je? Vlk. OK. Tak já můžu pomoct. Well done. To je můj One vlk. dirty beast less.
Tak, jdeme najít toho týpka Loberta, nebo jak se jmenoval. Tady mají spoustu kytiček. Ahoj. Why are you hanging around on my land? Whose side are you on? The rebelling farmers or the king? Ježiši, srohlníky. Tyjo, teďka nevím, co mám odpovědět. Asi na králově straně, já nevím. I'm for the king. For the king? That's what the city guard said when they took half my sheep. But where are those bastards when we have to keep the bandits off our backs? Where will they be when the orcs invade us? I'll tell you, in the city, behind thick walls. So leave me alone with the king. Se omlouvám. I need some sensible clothes. I can give you clean farmer's work clothes. Can you pay for them then? Well, you could work off a part of the price. If you're someone who is looking for work. Jasně, že jo. I'm looking for work. I can't use another farm hand, but I could offer some work to a day laborer. Well, what I mean is, you can lend a hand in the field, and there are certainly a few other things to do around here. I could pay you with gold, or give you a few decent things to wear. The things are worth a fair bit. I can't give them to you for nothing, but I can sell them to you cheap, if you work for me. By the looks of you, I should say, take the clothes. Anyway, the small turnip field next to the barn needs to be harvested. Jasně, All right. Then hurry it up a bit, before I change my mind. Na co? Jak to jinak What's dá? going on here anyway? Don't you know what's going on? Boy, where are you from? We're on the edge of a civil war. Up till now, all the farmers looked at the tribute to the city as fair taxation. But since the paladins have come to Corinthus, the city guards visit us more and more often. And little by little, they're taking everything. If it goes on like this, soon we won't have anything left for ourselves. Some farmers are starting to rebel. Onar was the first of them. Tyjo, tak tady můžeme hodně si popovídat. Tell me more about this Onar. Onar is the biggest farmer here in the area. He is broken with the city. They say he's hired mercenaries to keep the city guard off his back. Can't blame him. In any case, no royal soldier dares to set foot on his farm anymore. Jasně, protože tam máš Who are žoldáky. those mercenaries that Onar hired? I don't know much about the guys. Supposedly, a lot of them are former prisoners from the mining colony. Everybody knows what you can expect from them. Já jsem jeden z nich. What about you? Whose side are you on? Peasants or king? I'm too close to the city to really have a choice, but I'm glad about that. I wouldn't know how to decide. The king is bleeding us dry, and Onar sets his mercenaries on anyone who won't join him. That's why most of the other farmers are still undecided, but sooner or later they'll have to choose one side or the other. Máš pro mě ještě nějakou Have you další got práci? anything else for me to do? First get the turnips in from the field. Okay. Then we'll see. Tak, kolik za ty How ještě much for chceš? the work clothes? Well, we'll see. Maleth said you chased the bandits off. The bastards have caused us a lot of trouble. Thanks to you, we're rid of them. 70 gold pieces. 70, no, to je moc. To je Well, moc. that's still too expensive. Well, suit yourself. A pomůžeme mu a dostaneme ještě větší slevu, takže já mu jdu tady pomoct s těma kytkama. Takže tady vytrháme ty tuříny a jsem si jistý, že se tady pro nás najde ještě další práce, která nám zlevní to oblečení. Tja, že toho tady mají hodně, ale... Ani nevím, jestli mi to nějak jakoby napíše, že už to mám všechno, nebo jestli... Prostě musím doufat, že jsem sebral všechno. Dává to nějaký život, nebo k čemu to vůbec je tady ta kytka? Nedává to nic, můžu to tam sníst a nic mi to nedá. Týpek asi neříkal, kolik toho je, co? Kolik jich mám? 25? Tak to mám pocit, že by mohlo být všechno. Uvidíme, zkusíme. Zkusím za ním zajít. Já, tady jsou. Here are your turnips. Hey, you're not all that worthless after all.
Take them to my wife in the house and tell her to cook them. What about my pay? Well, I can give you 5 gold pieces. Pět Or zlaťáků. sell you the clothes cheaper. Well, what's it to be? 5 zlaťáků, já chci slevu. Make me a better price for the togs. Good. I'll give them to you for 10 gold pieces less. OK. Tak, lepší než nic. Co, nějaký další job? Have you got anything else for me to do? I don't. But you can ask my wife or the boys in the fields. Maybe they need some help. OK. Tak jdeme za jeho ženou pokecat. Hilda, paní Hildo. Hey. Mám tady kytičky. I've got a few turnips here for you. Great. That should be enough to fatten those guys up. Since you're here anyway, I saw a traveling trader pass by here a few minutes ago. I think he stopped on his way to town. Go to him and see whether he's got a decent frying pan for me. Tak mi dej zlato. Give me the gold, and I'll go see the merchant for you. Are you saying I can trust you? Just don't spend the money on booze, do you hear? Can you give me something to eat? You can come back for more tomorrow. Nice. Tak jo, jdeme tady Hildě koupit pánev a ještě se podívám, jestli bych tady nemohl něco tady jaksi uloupit. Zdá se, že ne. A pak se podívám ale na tu truhlu. Dobrá. Kde najdu toho obchodníka? Někde u cesty by měl být. Ovce. Já se ještě zajdu podívat tamhle za tím týpkem, jestli on mi nemůže dát nějaký úkol, nebo jestli nepotřebuje ještě s ničím pomoct. Hey, Ne, tak ne, OK. A tamhle to vypadá, že je ten obchodník. Jak se jmenuješ? Kantár. Who do we have here? You're on your way to the city. Am I not right? maybe. You look like a fugitive. All fugitives are headed for the city. You could even be a former convict for the mining colony. I don't care where you come from, but I believe I have an interesting offer for you. No, povídej. What do you have to offer? The way you look, the guards will never let you into the city. I can help you get into the city. I have here a small piece of paper with the royal seal and the governor's signature. A pass. With this scrap of paper in your pocket, you can run about as raggedly as you please, and the guards will leave you alone. Interested? Jak se tam How will dostaneš potom you ty? get into town? The guards know me. I will simply tell them that I have lost my pass. V tom musí There být nějaký must be a háček. catch to this. No catch. You will merely owe me a favor. Laskavost. Já myslím, že si pamatuju laskavost, kterou on bude chtít. A pokud si to pamatuju správně, tak nejsem si jistý, jestli ten papír chci. Co za to budeš chtít? What do you want for your pass? I knew you were the right man. To Listen, jsme se you ještě will get the nedomluvili. pass from me now. Just like that? Just so. But if I meet you in the city, you owe me a favor. Do we have a deal? Tyjo, já nevím. Jako měl bych tam teďka vstup zadarmo, no. Já jsem si vždycky od něj ten papír vzal. Já to zkusím tentokrát odmítnout a uvidím, kam mě to zavede. Ne, nechci. No, keep your paper. Ne. I seem to have misjudged you, huh? Well, do you want something else? Can I interest you in my wares? Jasně, máš nějakou pánev? Show me your wares. Take your pick. Pila. Zajímavý. Hele, jo, tady je pánev, já jsem ji nemohl najít, OK, 20. Vezmu si tu pánev. Tady se ty věci automaticky vyměňují, nebo ne, zlaťáky? Jsem si nevšiml, počítám, že asi teda jo. No docela, tyjo, pěkný zbraně má hnedka takhle. I've gotta go. Suit yourself. Jo, měj se, čau, čau. Nějak se nám smívá. Asi se skočím vyspat, abychom měli hezky světlo. Ale počkat, co to tady je? Hrábě. Můžu je použít jako zbraň?
Nemůžu, asi vypadá, že ne. Tak, jdeme Hildě dát pánev a vyspat se. Jen teda, když jsem teďka odmítnul ten papír, tak nejsem si jistý, jak se tam dostanu. Myslím, že budu muset podplatit stráže, ale kolik budou chtít, to nevím. Tak. No, hnedka máme světlo. Tak, Hildo. You still dare come back here? What have you done with my udělal? money, you good for nothing? Sorry it took me a while. Here's your frying pan. Give it to me then. The very nerve. Unbelievable. Ty vole. Tak sorry no. Ty tam mě bude nasranej ten manžel a ty vole. Hey, you! Za kolik chceš ty How oblečení? much for the work clothes? Well, we'll see. You've worked the field for me. You helped my wife. Maleth said you chased the bandits off. The bastards have caused us a lot of trouble. 50 gold. Pade. To je moc ještě. Já se ještě podívám, jestli tady není někdo další, komu můžu pomoct. Možná tady v té stodole? Ne, není tady ani žádná truhla, od který bych jim mohl odlehčit. Hele, ale tamhle někdo jde. Zkusím pokecat s tímhle týpkem ještě. Kdo pak seš? Wait a minute. The militia can't be relied on. We have to... Aha, ok, tak to je jenom bezejmenej týpek. Tak to vypadá, že tady asi vážně to levnějc neudělám, to oblečení. Ne, tady nic není. Jsem koukal, jestli se nedá vstoupit do toho mlýnu, ale nedá. Ale já jsem si jistý, že tady ještě někdo musí být. Tamhle, hele, tamhle nějaký týpek. Takže ještě pokecáme s ním. A 2 dokonce, OK. Co se děje? Nevím. Ne, tak s tím se asi taky nepokecám. Víno. And how goes the work? Same as always. Lot to do, not enough money, and with a bit of bad luck, the orcs will come tomorrow and burn down our farm. The king's paladins have occupied the whole city, but I can hardly believe they'll move their butts out here when the orcs attack us. Můžu ti pomoct? Can I help you? I'm looking for work. Do you know anything about working in the fields? What is there to know? In that case, I think we're fine here. Thank you. If you want to work for Lobart as a day laborer, I can only warn you, he pays people like you really miserable. He offered to sell me some clean clothes cheap if I helped out on the farm. Well, I don't have anything for you to do, but you can bring me and the boys something to drink. Fetch me a bottle of wine, and I'll tell Lobart you were a real help to us. Tak víno mám, ještě tady I'm headed for town. And? Is there anything interesting you can tell me about the city? Nope. But Maleth goes to the city from time to time. Maybe he knows something. I mean, something that would interest you. Is there any interesting news? I could have sworn I saw an orc over there on the edge of the woods 2 days ago. Since then, I've kept at least one eye open at night. Tak proti skřetovi by se stejně neubránil. Here's your wine. Better not ask where you got it from, huh? Who cares? Well, thanks anyway. Lobart will only hear the best about you. Tak jo. Mám takový pocit, že by tady měl být ještě jeden týpek. Ale... to si úplně nejsem jistý. Možná na téhle straně ještě bude někdo? Fakt mám pocit, že by tady měl být ještě někdo. Tak, já jsem to tady ještě maličko proběhnul, ale nikoho dalšího jsem tady nenašel, takže asi si to špatně pamatuju, asi se pletu. Takže já si koupím to oblečení. Jasně, víme, tak mi to dej. Give me the work clothes then. There's a chest in my house where you'll find clean things. But don't even think about taking anything else without asking. Počkej, zeptám se ještě na další Have you práci. got anything else for me to do? I don't. But you can... A jo, ok, tak to nic není.
Tak jsem dostal klíč od truhle. A měl bych si tam vzít jenom to oblečení. Počkej, jak pultík. Můžu se podívat? Nemůžu. Ale podívám se, co tam ještě má a jsem zvědavej, jestli nějak bude reagovat na to, když si vezmu něco víc, než bych měl. No, tak jako on tady to stejně moc není, takže... No. Ale to je jedno, já to zkusím si všechno. A když tady půjdu kolem Hildy, bude mít keci. Hey, you! Ne, nemá. Can you get... We don't feed idlers here. Go away. Flákače, ty vole, to je... Co to je? O den jsem se zpozdil s tou pánví a hned je na mě nasraná, ty vole. Co ty? OK. To jsou lidi, tyjo. No. Jdeme se podívat k tomu městu. Zato jim tady ukradnu luční pohánku. Ale já bych vlastně mohl i něco prodat, co? Nějaký věci. Tyjo, mají tady vůbec obchodníci omezený počet zlata, nebo už je to neomezený? Show me... Take your pick. A to vypadá, že je neomezený. Jestli jo, tak to by bylo fajn. Voda. Tyjo, voda dává docela dost, ale spíš nějaký blbosti bych chtěl prodat. Tu kamennou tabulku asi ne. Stéblo trávy z bažin. Prodám pochodeň. A to mi moc nedá. Lahvička, pak klíč. Toho moc na prodání nemám, no. Kde jsou ty hrábě, co jsem měl? Tohle prodám, to mi k ničemu nebude. Tohle taky. Všechny ty klacky prodám. Kudly. Tady ten luk. Mám jenom 3 šípy, tak to moc nemám. Tady to taky prodám. No, a hnedka mám nějaký zlato. Ten oděv, ten si vezmu na sebe. Tak jo. I've gotta go. Suit. Jo, měj se. Vezmu si ten oděv. A jdeme po cestě do města. Máme tady nějaký krvavý mouchy. Naštěstí to jsou ty malí. Takže ty zabít není problém. Nothing there. Tak. Tady máme piráta. Hey, you, come here. What is it? On your way to the city, and really busy, too. Listen, you look like a smart guy to me. I bet you'll go far in life. You're certainly nobody's fool. I could see that right away. Say, you'd probably like to earn a few gold coins, wouldn't you? Tak peníze se vždycky hodí, že? Why not? You'll have to forgive an ignorant old seaman. I'm a stranger in these parts, and I don't really know all the rules. So I had to find out the hard way that traveling strangers aren't welcome in the harbor city. Now I'm standing here with no idea how I'm supposed to get into the city. I have some extremely important business to conduct, and my client won't tolerate a delay, you see. You'll help me find a way to get past the city guard, won't you? No. About the city guards. Yes, got an idea? Co úplatek? What about bribery? Well, if that worked for me, I'd have tried it already. Aha. Já mu můžu dát ten oděv, ale pak se tam sám nedostanu. I'll have to think. All right, but hurry up about it. I've got... Já bych chtěl něco vyzkoušet. Já totiž, když nebudu mít ten oděv, tak mě tam nepustí do toho města. Ale co kdybych tam prošel s tím oděvem, pak si ho sundal a pak bych ho dal tomu týpkovi. Otázka je, jestli by mě potom pustili zpátky do toho města, takže to chci vyzkoušet. Are you one of the hands on Lobart's farm? I never seen you here. I haven't been with Lobart for long. What you want in the city? To ne, to možná. 100, OK, chtějí 100. S takovářem nějaký nástroj. I want to see the blacksmith to have some tools repaired. Okay, fine. In you go then. And if you see Lobart, you can tell him he should feed his sheep well. We're coming back to him shortly.
To jsou hajzlové. Tak a teďka co by se stalo, když si to sundám? A najednou oni budou, ty vole, my tě neznáme, tě vidíme poprvé, co tady chceš? Ne, hele, vypadá to, že by mě nechali projít. OK. Tak to je docela fajn. Takže já zkusím dát tomu týpkovi to oblečení. Jestli tady ještě, a jestli to ještě půjde. Hey, Pane, about this. Yeah? tady máš. They should let you pass if you're wearing these farmer's clothes. That's just what I need. Man, I knew I could count on you. Nobody will bother me disguised as a local yokel. Excellent. You did really well. Here's your promised reward. What? 50 measly gold coins? You can't be serious. Gold isn't everything, my friend. Take them for now. I have the feeling that we'll be seeing one another soon. And who knows, maybe I'll return the favor. Look after yourself. Možná by si týpek měl taky sundat tu pásku přes oko. Takhle jako dělník fakt nevypadá. No doufám, že mě tam teďka pustěj. Snad jo. Já si pro jistotu uložím. Když tak budu muset zaplatit, no. Jo? Haha, tak to je dobrý. Halt, stranger. I am Lothar, paladin of the king and humble servant of Innos, your lord. Our commander, Lord Hagen, has entrusted me with the task of explaining to all newcomers the new laws which apply to all inhabitants of the city. Since people have started simply vanishing all over this town, everyone needs to watch out that they don't suffer the same fate. Všichni mizej. The townspeople are simply disappearing? Yes, it seems to be more every day. It's most annoying that the militia have still not been able to discover what's behind these strange occurrences. Small wonder that the town's inhabitants are very wary of strangers right now. So don't provoke them when you're in town, understood? Ano. Where can I spend the night here? If you're looking for a place to sleep, go to the hotel directly across from the barracks. The paladins pay for the lodging of all travelers who come to the city. The traveling traders from the marketplace are also lodged there. To první nevím, jestli zkusím to druhý ještě. All right. Explain the rules of the city to me. First, the honorable paladin Lord Hagen resides in the upper quarter, along with his troops. That is why access to the upper quarter is allowed only to honorable citizens. Second, the town hall in the upper quarter is now the command post of the paladins. Only the paladins themselves and members of the militia have access to it. And third, whoever is accused of a crime must exonerate himself with the commander of the militia. Any questions? He really didn't deserve that. Tak jo, jak se to do How do I become a citizen of the town? Only those with regular jobs will be considered citizens of the town. But don't think that you'll be admitted to Lord Hagen just because you're a citizen of the town. As a citizen, you have access to the upper quarter, nothing more. Only as a member of the militia will you have access to the town hall. I've heard a thing or two. How do I get to the upper quarter? Say, are you listening to me at all? You're not a citizen of this town. You can save yourself the trip. The guards won't let you in. The entire area behind the inner gate is off limits to you. I don't know why he gets so worked up. How do I get accepted into the militia? By express command of Lord Hagen, only citizens of the town will be admitted into the militia. I see. If you want to know more, speak to Lord Andre in the barracks. First I've heard of it. Okay. Where can I find the commander of the city guard? Lord Andre can be found in the barracks at the other end of the city. Is it really true? Chci takový brnění, jako máš What ty. do I have to do to get armor like yours? What? You aren't even a member of the militia. You're not even a citizen. How can you even think of being allowed to wear the armor of a paladin? Only a few militia soldiers, those who have performed extraordinary deeds, have been granted that honor so far. If you want to be a paladin, will learn anything you from have me. a long road ahead of you, my boy. I don't know why he gets so worked up. If he doesn't see that, Where can I find work?
You'll have to apply as an apprentice to one of the masters here in the lower part of the city. As soon as a master accepts you, you are a citizen of the town. However, the other masters must agree to it. That's the custom here in Corinth. If you were thinking about looking for work in the Harbor District, forget it. The scum of the city live there. Don't even go there. You would regret it. OK, takže práce v přístavu se nepočítá. Zkusíme ještě tady I have an tu věc. important message for the leader of the Paladins. The Honorable Lord Hagen is not receiving anyone. Lord Andre, the commander of the city guard, is responsible for all issues pertaining to the common folk. Draci... Zkusíme Listen, draky. the city is threatened by dragons. That can't be true. Another lunatic. We have enough unrest in the city as it is. And without some dimwit scaring people with fairy tales about dragons, I immediately locked up the last person who was here telling dragon tales and sent him to the Valley of Mines with the prison transport. So mind your tongue. We can't use anyone here who spreads panic among the people. Někdo takový už tady byl, jo? Somebody already reported the dragons here? Yes. The fellow's name was Diego. Ah, I think so in any Diego. case. I warned him just like you. But the lunatic just wouldn't stop getting on my nerves. I have come to get the Eye of Innos. The sacred Eye of Innos? How do you know about that? You're not a member of the Order. A magician told me about it. I don't know what his motives were when he entrusted one of the secrets of our Order to you, but he certainly didn't mean for you to get your fingers on it. But I don't want to hear any more about it. First you start with fairy tales about dragons, and then this. Incredible. Jo, kdybys tak viděl, kdo jsem. If I hear one more time that you are telling people here about dragons, you will be in big trouble. Do I make myself clear? OK. Tak, nahoru se tam nedostaneme. Takže jsme ve městě. Já si to tady takhle v rychlosti proběhnu, jenom jak to tady vypadá. To město je docela veliký, no. Město je velký. Ale jo, jako vypadá to pěkně. Jsem docela rád, že jsem nemusel podplácet ty stráže, že jsem ušetřil zlaťáky a zároveň, že jsem nepřijal nabídku toho obchodníka na tu propustku. Jsem zvědavej, jaký to bude mít následek do budoucna. Valentino, OK. Adonos saw that this way nothing could exist at all. No light and no... I get so worked up. But no. Každopádně tady si tohle úvodní video už ukončíme. Můj plán byl dostat se do města a to jsme si pro tento díl splnili. V dalším díle počítám, že si uděláme velkou prozkoumávačku tady toho celého města. A to si myslím, že nám taky vystačí na možná jeden celý díl. Takže já moc doufám, že se vám tenhle úvodní díl líbil. Pokud máte nějaké tipy, tak mi je 100% můžete napsat do komentů pod video. Taky určitě nezapomeňte dát like a odběr se zvonečkem, pokud ho ještě nemáte. Já vám děkuji za sledování tohoto dílu a uvidím se s vámi zase za týden. Zatím se mějte a čau.